můžeme komunikovat přes tuhle tu krabičku. Hala. Aha. Děkujeme. Seš žena? Tak seš muž? To bylo. No, já ty pták, ale ze stromu. Můžeš se nám ještě jednou projevit, prosím? Kdyby to bylo z telefonu, tak to jede furt, že jo? Jo. Se tady něco myhlo. Asi si nás očukávají, jsou zvědaví. No, zvědaví jsou, no. Oni se neprojeví hnedka, že jo? No to víš, že ne, no. Oni se nás budou očukávat a... uvidíme, co se bude dít, no. Můžeš za náma, prosím tě, ještě přijít? Vem si energii z toho přístroje. Chceš někomu něco vzkázat? Trošku nás tady zlobí letadla, protože tady kousek od tady letiště. Ty jsou teda otravní, ale no. No, takže asi ani EVP dělat nebudeme, protože... To by bylo nemělo cenu, ne? No, to by bylo... Vyzkoušme spirit box. A... zkusíme to, uvidíme, co se bude dít, no. Jako letadla tady lítají. Aha, teď to taky probliklo. Jo. Teď to jedno, to samý ne. Já to mohlo tím se rozmazal. Tady někdo s náma. Když se nám ukázal na kameru. Další? Uh-huh. Tenhle je ale úplně jiný. Uh-huh. No, tady, vole, tady asi bude živo, protože tady jsme přímo v Viktově. Můžu se nám někdo ukázat ještě. Je tady někdo s náma? Další. Mm-hmm. Taky nemá hrobku, vidíš, jo? Jo. Ona zmává, a zase ukazuje rukama. Mm-hmm. Co nám furt jde o zase. Oni co ukazují rukama, ty. Už se mi zasmrží kamera. Zase něco bylo. Jo, bylo? Mm-hmm. Můžete se nám ukázat na kameru? Je tady někdo s náma? Objevuje se tady u náhrobku. U náhrobního kamene někdo? Kočky. Kočky. Mhm. Zase. Jo. A co to je? Kde to je? To je stativ. Stativ. Tady u stativu. Tohle je stativ. Tady. Mm-hmm. Tady je před náma. A to bylo nahoře na stativu, tady na tom náhrobku. Jo. Zase publikum. Mm-hmm. Je tady někdo s náma? Můžeš se nám ukázat na kameru? Prosím. Dívej. O dva? Mm-hmm. Děkujeme. Je vás tady víc? Jste tady dva, ano, víme o vás. Chtěli jsme s váma komunikovat, chtěli jsme
zahájit komunikaci přes K2. To jste nechtěli. A teď vás tady vidíme. Můžete nám říct, kolik vás tady je? Můžete za náma přijít? Je tady hraběnka, babeta. Vidíš, oni doma je tancou na hrobech. Tak přešlapuj úplně. Aha, baví to jenom na tom a tady jenom je taky. A to jsou náhrobky. To jsou, no. Dívej se. A to je blbost, aby to vzalo náhrobek přeci. No to je hloupost, to je postava normálně. No, když tady hoří svíčka. No. A on ukazuje, teďka tam Michal přichází z levé strany a on na něj ukazoval. On jde, dívej se, on jde. Ukazuje na tebe. A leží, jakože leží. Jsou tady dva, tyhle, teď to tady cvaklo. Tam, jak jsme zase šli, předtím, jak jsme slyšeli ten zvuk. Hele, furt na tebe ukazuje. On se chce dotknout, ty vás. Mhm. Já jsem tam slyšel takový bouchnutí do plechu, jako jsme slyšeli předtím. No. Když tamhle leží karvojka, není zaplá. Vidíš, tady teďka jenom jeden zůstal. Jo. To je tady na hrobě přímo. No. No, tady na tom hrobě. Jenom něco ukazuje rukama. Tam. Ne, on něco ukazuje, on nám tleskal. Chápeš, on tleská. To je brutální. Taky ve hlavou. Je vás tady víc? Můžete se nám ukázat, je vás tady víc? Před chvílí jste tady byli dva. To jsem já, tady já praskám. Zkusím položit druhou kladbu. Ne, už to není. Bráníš si svůj hrob? Jestli ano, tak zvedni ruku. Máme jít dál od tvého hrobu? Jo, to vypadá jako, že by si ho bránil. Tak se nezlob, my ti nechceme vzít tvůj hrob, tvůj klid. Ty stojí jenom u pomníku. Breakdance úplně. Kříž nějaký někde bere? Jo, u kříže je. Hele, další. Slyšela z toho? Je vás tady víc?
slez. On byl na tom kříži a teď s ní slez. Může se nám ještě ukázat, prosím? Jo, je tam. Děkujeme. Vždycky, to no, no. On vždycky... Dívej, další. Dva tam jsou. On vždycky sleze z toho kříže, vidíš, jak to? On byl přeci na kříži, šup, a už zase to je normální. A pak z toho kříže. Děkujeme. Dej nám znamení. A byly tam dva? Dva, no. Dej nám znamení, kudy máme jít. No, tak. Tady se asi nic nedozvíme. Můžeš nám dát znamení, kudy máme jít? Ukázat, prosím. Jsi tady s náma ještě? Je tam. Ukaž nám, kterým směrem máme jít. Ne. Nechce, tyjo, nechce nám nic ukázat ani. Máme odejít. Chceš se mu někdo hovořit? To nebylo radio, ale. Co to bylo? No co takovýho, no? No, a to radio nebylo. Ještě, že jsem tu. Tak mám tu. Zase něco. Víš co, no? Ty vždycky myslí to... Chcete nám něco sdělit? Je tu paní Hradenka? Jsem. Jo, taky jsem. Jo. Mám něco říct? Kolik vás tady je? Pět. Já jsem šel pět. Já taky pět. Jo. Tady Hradenko, jste tady? Tady jste? Chce nám někdo něco říct? Ne. Ne, ne. Proč s náma nechcete mluvit? My jsme vám nepřišli ubližovat. Chceme s váma pouze komunikovat. Vadíme vám tady. Zdrhně. To je to takové, to nebylo to rádio, tohle? To nebylo zdrhně rádio. Zdrhně. To se v rádiu zdrhně. To je, jak máme zdrhnout.
Vždycky. No. Vždycky se řekne a pak radio. Chceme komunikovat. Nepřišli jsme vám udržovat. Vadíme vám tady. Všichni. Všichni, no. Ty vole. Chcete, aby jsme odešli? Proč mám chcípnout? Můžeš mi odpovědět? Můžeš nám říct, kdo jsi? Jak se jmenuješ? To je hodně rád, ne? Jak se jmenuješ? Jseš babeta? Ne. Tak kdo jsi? Já jsem Renáta. Pesko. A Míša. Jsem Petr, no. A Míša. Jak se jmenuješ ty? Řekni nám svoje jméno. Co to je? Ježí. Bylo to dobré, ne? Ne. Mhm, ale jsi s tobou chrání? Jo. Mě zvítá letadlo, ale to nebylo chvíle, to bylo jako bubny, jo. To je takový dysok. Mhm. Je to přesto jako dutí klepání na dřevo. No, to je takový dysok. Jo, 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 jo. A to bylo někde kolem nás, ale? Jo. No, tady někde blízko to bylo. Jo. Mě z toho až nebylo dobře, ale... Jo. Slyšel jsi to? Jo. Jak nám vrací? Tady. Jak se jmenuješ? Co by to mohlo být to vymění, nebo... To je divné, to bylo tam nezále. To vůbec ne. Kdo jsi? Zkusím další věci frekvenci. Tohle, tohle. To světlo je to, že nesvítí. Uh-huh. Zamluvám. Tak, zkusíme takhle. Červený. Uh-huh. Co vám chceš říct? No tady jsem všechny. No. Kde jsi? Jseš vedle nás? Modrý? Mhm. To mě zajímalo, co bylo to bubnování, nebo co to bylo? No to bylo většině příjemné. To jsi byl ty, tady jak zbouchal před chvilkou.
Když se konečně nedařil. Tady? Kde je tady? To blíká. Kdo jsi? Můžeš nám říct svoje jméno? Neřekl. Proč nám nechceš říct svoje jméno? To asi jo, no. Krátce dlouho, krátce dlouho. Pomata. Jsi tu s náma? Pane, to se celou dobu ani nehne, ale... Proč s náma nechceš komunikovat? Je, že přesto komunikuje, tak si tam zpátky volnou. To je možné. Víte, jako by to, že to vlastně ukázalo, asi by to vytýkalo. Protože... To bylo někde z dálky mě přišlo. Tady říkali lidi, že slyšeli proudit auto od brány tady, který tam vůbec nebylo, že jo? A tohle to, to bylo spíš jako lepší, jo? No, no. Máme jít dál. To ne je to auto. To je dálky, jo. Máme jít dál. Můžeš se nám ukázat? Ona? Ona. Tak ona dobrý. Tak ať se nám ukáže ona. Večer. A už je večer. Kdo to je ona? To je hraběnka. My to nerušíme. Chci jsme pouze komunikovat. Chceme vědět, s kým mluvíme. Chceme vědět tvoje jméno. To zvládne. To jsou zase vydvá, nebo něco takové. Vydvá, no. Kdo vydvá? Jmenuj nás. Koho bys si myslel? Jaký jména? A slyšel tebe. Je? Tebe? Já myslel z Petr. Kdo to je tebe? Konkrétně, řekni jméno. Renča. Já jsem se vrn... No. Jo, víš? A ten druhý? Pěkný jméno. To jsem si říkal Petr. No. No. Kde slabice, jako Petr. No, takhle, no. Slabikoval. Ano. A co po nás chceš? Jo. No to bylo zřetelný, ale. No. Ty, co jsi... po nás chceš? Říkal jsi vy dva. A...
Můžeš nám říct, co po nás chceš? Eba, slyšel jsi to? Ale to bylo takovým šepotem. A takové... Uvážíš mě zima. No, je taky. Tady já furt periferním viděním vidím nějaký myhání tamhle. Kdo by na něm klečel a mlátil ho? No. Mhm. Mě bolí hlava, to je co na hlavě. Vyhazoval ho. Jo, jako kdyby se prali, víc, nebo... Či tady to je. A už tam jenom jeden. Zpisíme dál. Jo, tady taky díl, před náma. Mhm. Ten byl úplně jiný zase. No, ukazoval něco. Zkusíme jít dolů. Promiň, jo. Tak tam byl. Jo. No. Teď jsem si nevšiml. To bylo jako tady u toho stromu, že byl. Můžeš se nám ještě ukázat, prosím? Je tady někdo známa? Ten spodek je takový voniče, viď? To bylo husté, viď? No. Ale je to, teď tam byl zase. Jo, zase. Teď je tady na tom. Můžeš se nám prosím tě ještě ukázat? Nás se nemusíš bát. Nemusíte se před náma schovávat. Jsme vám nepřišli ublížit. Děkujeme. Co s tím tak? Aha. Tady to bylo někde, ten bouchnutí do plechu. Když jsem tady procházel. Tady někde stojí ta konev, ne? Mhm. To je vepředu váš kus. Jo. Je vás tady víc?
Ukazuje noha, bolí tě noha, nebo bolá vás noha? Zvedá nohy. Je vás tady víc než jeden. Můžete se nám prosím ukázat? Přišel jsem. Taky máš mašinka. Můžeme se vám ukázat, prosím. Co po 11. Ty to letí. Víď? Nedávno jsme to. Je tady někdo s náma? Můžeš se nám ukázat na kameru, prosím. Komunikovat nechtějí, ale čas od času se něco ukáže. A je jich tady dost, ale. A furt nějak divně na nohu ukazuje, tam ten byl asi hluchoněmý. Jo, tam ten, jo. Ten... Když jste ukazoval jakoby znaková řeč. Můžeš se nám ukázat na kameru? Je tady někdo s náma?